Ahoj, všem přeji hezký den a vítám vás u vaření s Jančou. Tady v míse mám připravených 2,5 kg kuřecích křídelek bez těch letek, ty jsou ořezané. Takhle jsem to koupila v krámě, takže jsem i ráda, že takhle ty křídelka jsou připravená, umyté a osušené. Mám připraveno tady různé koření, to vám postupně budu ukazovat. 3 cibule, 2 jsou menší, 1 je taková větší cibulka a přibližně 5 bobkových listů, který ten bobkový list si budu prokládat ty křídelka a budu si dělat dneska marinovaná křídelka. U nás je máme velmi rádi, hlavně to ocení chlapy, protože ty mají rádi prostě hodně koření. Takže já jsem si připravila grilovací koření. Tady do misky si dám 1 zarovnanou lžíci toho koření grilovacího. Mám tady grilovací koření na kuře, takže opět si dám 1 velkou zarovnanou lžíci toho koření. Pak mám tady křídelka s příchutí medu. Opět 1 lžíci. A mám tady marinované kuře. Tak stejně tak jako předchozí koření, tak zarovnanou lžíci toho koření. Solit nebudu, protože v každém tom sáčku té soli si myslím, že je dost. Promíchám a vlastně takhle budu mít připravené koření, směs toho koření na ty svoje marinované křídelka. Mám tady ještě kmín. Ten kmín je mletý anebo drcený. Já jsem kupovala mletý, ale je docela hrubý, takže si tam přidám 1 zarovnanou lžičku ještě toho kmínu. Promíchám a budu to mít připravené na ty křídelka. Tady mám trochu oleje ve skleničce a tyhle ty cibule ty si nakrájím na proužky. Takže to by bylo pro začátek. A až si nakrájím tu cibuli, budeme pokračovat. Když mám cibuli nakrájenou takhle nahrubo, tak si to začnu připravovat. Dala jsem si 1 vrstvu těch křídelek do spod. Potřu si to olejem. Nasypu koření. Hezky si to okořením. Otočím. Všechna ty křídelka. Opět trošku potřu olejem. Posypu kořením. Já teda osobně tím kořením ani šetřit nebudu. Dám ho tam více. Protože u nás mají rádi ty křídelka opravdu hodně okořeněná. Takhle jak to mám. Zasypu cibulí. Budu mít ještě asi tak 2 vrstvy těch křídelek. Dám 2 bobkové listy, opět naskládám si křídelka a stejně tak jako předtím ty křídelka si okořením, mašlovačkou hezky olejem potřu nejdřív a pak okořením. A takhle budu pokračovat, dokud ty křídelka všechny hezky tady tím způsobem nenaložím. Tak to nakořeněná křídelka, když mám navršená, proložená tou cibulí, kořením,
Tak, uzavřu. A takhle, jak to mám uzavřené v té doze velké, tak dám do druhého dne do lednice hezky odležet. Tak a máme tady druhý den, takže jsem si všechny ty křídelka vyskládala na plech, na velký plech, aby se mi tam vešly. Ještě ze zhora jsem je posypala trošku tím kořením, které jsem měla namíchané, které mi zbylo. A takhle, jak mám ty křídelka hezky poskládaná, tak dám do trouby na půl hodiny péct. Tady mám veškerou tu cibuli, kterou jsem vlastně měla mezi těma křídelkama naloženou, i s troškou toho oleje. To vyhazovat nebudu, protože po půl hodině křídelek v troubě si je otočím a přidám cibuli a dopeču ještě potom půl hodiny. Takže teď poputují takhle, jak je mám, ani je podlévat, nebudu nic s nima dělat, nebudu. Pouze je dám na 200 stupňů na půl hodiny do trouby. Po půl hodině v troubě jsem si křídelka všechny otočila. Takhle, jak je mám otočená, vemu si tu cibuli a zasypu tou cibulí a dám zpátky do trouby na půl hodiny ještě. Tu cibuli tam dávám až po půl hodině, protože ta cibule by byla spálená, kdybych ji tam dala hned na začátku a těžko by se mi ty křídelka otáčela. No a po hodině pečení moje křídelka vypadají takto. Takže už potom je na talíři a cenu. No a tady mám svoje marinovaná křídelka už na talíři se salátem a s rajčetem. Dohromady mám takovýhle talířů 4. Takhle s těmi křídelky jsem velmi spokojená. A 2,5 kg drůbežích křídelek mě vyšlo na 175 korun. Kilo stálo 70 korun, měla jsem 2,5 kg. Počítala jsem koření, 5 druhů koření, které jsem zakupovala. Jeden ten sáček stál 11 korun, takže dohromady těch 5 druhů, které jsem si vlastně namíchala, 55 korun se počítala celé sáčky, 3 cibule, 10 korun a dohromady mám 4 takhle velké talíře za 240 korun a následně tyto talíře putují na oslavu a myslím si, že křídelka budou jako první, které na oslavě zmizí. Já se s vámi loučím, k obědu, k večeři vám přeji dobrou chuť. Pokud budete mít nějakou oslavu, doporučuji, protože určitě návštěva bude mít z toho radost a určitě si pochutná. Přeji vám, abyste se měli moc hezky a především, abyste se měli moc dobře. Tak ahoj, příště.